Ahoj, tady Verča. A Olda, nemusíš na mě sahat. Čau, tady... Au. Čau, tady Olda. A Verča. Berkovina kolej. Zdravím vás ze 14. dne naší cesty, našeho Eurotripu. Už se nám to krátí, viď? No, už jenom 175 dnů. Právě, už jenom, no, ale tak... Ještě to máme, ještě máme pár dní před sebou, tak si to musíme trošku užít. Včera jsme si to užívali náramně, celý den chcalo. Ne, jenom do půl šestý. No, zaplať pámu za to, byli jsme fakt promočený, fakt jsme o ty kluky měli trochu strach. Naštěstí pak, když jsme to kontrolovali na zastávce, tak jako byli zavrstvený dobře, že opravdu jako na těle byli v suku. Ale měli na sobě, Vojta ten měl asi 6 nebo 7 vrstev, takže ten vršek byl promočený, ale na těle byl v suchu a ani nekašlou nic, takže v noci jsme se zahřáli a bylo to fajn zase, no, nějak jsme to zvládli, no. I takovýhle dny k tomu patří, nechtěli jsme vynechávat další den, prostě kvůli špatnému počasí, tím spíš, že v horách ta předpověď na další dny nebyla moc lepší. Sjeli jsme úplně úžasnou stezkou. Zrušená železnice a tu cestu teda vřele doporučuju, protože tam je spousty tunýlků a je to tam nádherný, jdete nad silnicí, nad řekou, spousta mostů, tam to teda fakt stojí za to, hlavně je to 40 km, během kterých v podstatě nemusíte šlápnout. To bylo fakt pěkný, teda ten začátek z toho Tarvízy a ten mě až tak nenatchnul, ale pak jak to fičelo tím kanionem, to teda fakt byla pecka. To jo, to jako musím říct, že z toho jsem nadšený. Je tam pár úseků, který by ještě zasloužili jakoby dodělat, kde se musí přes město nebo tak, ale to už bych asi chtěl moc, to už bych byl moc zmrsaný, ale ten sjezd byl v některých místech fakt epický. Nad tím kanionem fakt dobrý. Akorát teda je to obráceně, asi by bylo hodně náročný, jo. Ale ten, je to po železnici, jak ten sklon není tak hrozný. No, je skoro 11 hodin, spali jsme tady na tom úžasném místě, děkujeme Martinovi Stellerovi za doporučení. Povíčili Soto, tábořiště tady v kanionu. Nevidíte tu nádheru okolo, tamhle za náma se tyčí nějaká hora, prostě přes 2000, ještě plná sněhu. Fakt jako paráda, spal tu s náma jeden karavan, stany samozřejmě žádný, takových bláznů moc není. A ta barva té vody, to je neuvěřitelné. Je to paráda, no. Dneska už klesáme teda z hor pryč, ještě dojedeme finální kilometry do Gemonidy Friuli, pokud se pamatuju dobře. A domluvili jsme si s paní přes Wormshowers u Georgia. Nevím přesně, jak se to město jmenuje, musím se na to podívat v Gemoně, ale mělo by to být nějakých 50 kilometrů. Včera jsme nakonec našlapali 85, což jako v tom počasí a s tím, že ještě z toho vylachu těch prvních asi 30 bylo do kopce, 40. Nebo kolik 40 bylo do kopce, než se ho zlomilo, tak teda stalo nás to dost sil. Ale zase musíme říct, že jako bylo to stoupání, ale dalo se to ujet, nebylo potřeba vůbec tlačit, což bylo jako super. No, je to pravda, že to bylo pozvolný, ale stejně jako nás to docela vyždímalo. Takže dneska nějakých 50 km s paní Wormshowers. Potřebujeme si vyprat, protože smrdíme po včerejšku, jak jsme zmokli a uschli, jak namoklý cirkus. Takže doufejme, že nám bude pračka, sušička. No a pak pokračujeme do... Zítra. Vicenzo Veneto. Tak, zítra Vicenzo Veneto. To bude už trošku delší distance, takže zítra do toho zase šlápneme. Ale spíme u jedné hodné Češky na zahradě, takže... u jedné paní, co nám nabídla ubytování, takže super, těšíme se. A no a za 5 dní bychom chtěli být na gardě, tak uvidíme, snad se to povede. Ta předpověď není úplně ideální, ale jako neprší. Nějakých 15 stupňů pod mrakem, občas sluníčko vysvětne, to je úplně v pohodě. To je pro nás jako... Takový jaro v horách. To je pro nás parádní počasí. Jako dokud není déšť a není nějaký vichr, že vám to zvedá kolo, tak se v tom dá, je to úplně v pohodě. Kluci nevidíte, kluci jsou u řeky, trávěj čas tam za hupem. Jsou u řeky, trávěj čas házením kamínků do vody, takže ty si najdou zábavu všude a baví je to.
Tak jo, díky moc, že nás sledujete, díky moc za podporu, doufám, že se třeba večer dostaneme k tomu, aby jsme odpověděli na všechny komentáře, máme tam trošku dluh, potřebovali bychom se stříhat video, to taky nevím, kdy se k tomu dostaneme, doufejme třeba večer, třeba přes den, uvidíme. Každopádně díky moc za podporu, sledujte, sdílejte, lajkujte, občas dáme něco na Instagram, všechny videa najdete na YouTube, tam nás můžete taky sledovat. A abych nezapomněl, máme tady jedno poděkování zase za startovač, další, kdo nám pomáhá plnit náš sen, je Oldřich Šutera, takže děkujeme moc za podporu a díky tomu si můžeme užívat tohle cestu. Díky vám. Mějte se všichni, ahoj. Ahoj.